Často spojujeme postní dobu se zříkáním, se smutkem. V našich kostelích jsme nahradili krásné živé barvy fialovou, nejsou tam květy. Ale ve skutečnosti postní doba je něco jiného. Smyslem postní doby není smutek, ale naopak radost. Ulehčení, jakási lehkost, abychom mohli lépe běžet za Pánem, následovat ho. Ve skutečnosti v hebrejštině používáme slovo teshuva, což znamená návrat, obrácení. Je to opravdu návrat k Pánu. Během postní doby zpíváme krásný hymnus, kde se říká: navraťte se ke mně z celého srdce, protože já jsem Hospodin plný slitování a něhy. Postní doba je časem milosti. Je nám dána znovu možnost, jakoby nová šance, navrátit se k Hospodinu, vstoupit do důvěrnosti a znovu najít tu radost první lásky. Samozřejmě pravdou je, že abychom to byli schopni udělat, nesmíme se rozptylovat. A každodenní život nás rozptyluje do tisíce činností, věcí. A také nás to majetnictví, vlastnění mnoha věcí, může jakoby zabrat náš prostor. Proto je postní doba časem zřeknutí, ale radši říkám ulehčení, jakéhosi usnadnění toho kroku následování Pána, protože často se zahlcujeme spousty věcma, které nám zabírají, berou náš čas a berou nám čas, který bychom mohli věnovat tomu, abychom chutnali, jak je Hospodin dobrý, abychom mohli chutnat jeho něhu, jeho dobrotu. Ano, náš Bůh se zjevil jako Hospodin plný něhy a milosrdenství. První věc, kterou říká svému lidu, když se Mojžíš ptá na jeho jméno, on říká Adonai, Adonai, Hospodin plný slitování a milosrdenství, plný něhy. A to je úžasné. A tady vidíme, že často se klaníme falešným bohům. Naši bohové jsou falešní, jsou bohové vzdálení, krutí, zatímco Hospodin je plný slitování a milosrdenství. A protože je milosrdný, je také spravedlivý. Nemůžeme oddělit spravedlnost od milosrdenství. Kdyby Hospodin neznal do hloubky naše srdce, nemohl by být spravedlivý a nemohl by být ani milosrdný. Takže opravdu využijeme tento čas postní doby, abychom se nechali nějak odlehčit, abychom se zbavili toho nadbytečného, co nám brání běžet rychleji, snadněji. A dívejme se na zříkání spíše jako na příležitosti k tomu, abychom se přiblížili k Bohu, abychom mohli také vychutnat tuto svobodu těch, kteří se nechali ochudobnit, kteří vstoupili do zříkání. Dnes se hodně mluví o takovém pustit věci z rukou. To znamená opravdu přijmout to, že budu ochuzen a žít odevzdání. A spíše než prožívat postní dobu takovým negativním způsobem, tedy neď budu dělat tohle, tohle si zakážu, ale spíše se ptát, co mohu dělat, jaké jsou ty skutky velkorysosti, lásky, komu mohu pomoci. Je lepší neříkat, tohoto se zbavím, tohoto si zakážu, ale spíše, komu mohu udělat radost, kde mohu vložit svou energii, abych miloval více. Je to opravdu velký čas milosti, postní doba. A je třeba ho využít. Nesmíme ztratit ani omrvinku z těch milostí, které jsou nám dány. Je to prostě čas k lásce. Čas k tomu, abychom odvrátili pohled od sebe a starali se o druhé. Abychom odvrátili pohled od sebe a opravdu se odevzdali do rukou Božích. V té jistotě, že On je náš Otec a že nás miluje.
buďme tedy v tomto očekávání, horlivém očekávání vzkříšení. Té chvíle, kdy Hospodin se projeví ve své moci, ve své slávě a budeme opravdu naplněni touto radostí, budeme obnoveni, zcela obnoveni v radosti Ducha Svatého, v radosti z živého Boha, který je přítomen v našich životech a v našich srdcích.